Vítejte. Co nejdebilnějšího přinesl minulý týden? Pojďme se na to podívat. Místo pláží Costa Brava, úplně debilní zprávy. Začínáme. Dobrý večer. Předseda ČSSD Jan Hamáček se o víkendu oženil. A údajně se to neobešlo bez drobného zaváhání u oltáře. Podle určitých svědků nejspíše do poslední chvíle váhal. A tak mu při manželském slibu musel oddávající dokonce napovídat. Nakonec se stačilo Hamáčka zeptat, jakou stranu volil. Jihlavští hygienici se stále snaží zjistit možnou trasu nákazy koronavirem v tamním Alzheimer centru. Práci stěžuje zejména to, že nikdo z pacientů si nic nepamatuje. Přibývajícími případy COVID-19 se množí obavy, že se vrátí doba intenzivního sociálního distancu. To se nelíbí řadě uživatelů Tinderu, kteří tvrdí, že jsou natolik obdaření, že délka jejich přirození umožňuje sociální distanc i během sexu. Herec Vojta Kotek stále leží v nemocnici po vážné nehodě na motocyklu. Jak se podařilo zjistit úplně debilním zprávám, nehoda se přihodila během příprav na nový film, jímž by Kotek rád navázal na úspěch trháků snowboardňáci a rafťáci. Film vzniká pod pracovním názvem Orgánodárci. A nyní něco z kultury. Zpívá celá moje rodina. Debilní zprávy, úplně, tak zůstaňte s námi, jo, běda jak ne. Když budeš se dívat, každý den, tak zač se slíkat, jo, tak radši odběr dej, jo, odběr dej. Našim reportérům se konečně podařilo získat sdílené brčko, které nakazilo návštěvníky klubu Techtle Mechtle. No, když ji oprášim, tak bude na nový boty. Dobrý večer. Andrej Babiš dal na Twitteru další radu americkému prezidentu Donaldu Trumpovi. V reakci na úvahy o tom, že kvůli koronaviru odloží prezidentské volby, ho Babiš přátelsky upozornil, že tohle už mu lidi nesežerou. A nikdy by tím napouštěl koblihy. Úplně debilním zprávám se podařilo zjistit, jaký je skutečný důvod sňatku předsedy ČSSD Jana Hamáčka a Gabriely Cloudové. Někdejší pravé ruky Mirka Topolánka. Hlavním důvodem je, že Hamáčkova pravá ruka už byla silně unavená. Kuriozní incident řešila četa vlakového expresu z Budapešti do Prahy. Jednoho z cestujících zde natolik pohoršilo, jaké dostal k Heminexu pečivo, že začal agresivně dorážet na obsluhu i další cestující. Kvůli rasismu. Slovenský mluvící Afroameričan si pak za doprovodu policie vystoupil v Břeclavi. České dráhy se z incidentu poučily a do nabídky zařadili i tmavý chléb. A nyní ze sportu. Tentokrát tu mám ženský tenis. A já už poběžím. Můj přítel mi totiž udělal něco opravdu sladkého. Bipolárkový dort. Ňam. Fuj. Ňam. Fuj. Ňam. Fuj. Ňam. Fuj. Ňam. Fuj. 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 Ňam. Ňam. Fuj. Ňam. Často se mě v dopisech ptáte, proč mám jenom základní školu. Tak já vám to tedy řeknu. Šíleně se bojím vejšek. Vítejte u úplně debilních zpráv. Andrej Babiš nemá klid ani na dovolené, kde dává rozhovory místním médiím. Řecké novináře nejvíce zajímá, jak se zadlužit ještě víc. Zákazu sociální sítě TikTok se překvapivě snaží zneužít Islámský stát. Ten v těchto dnech vyvíjí službu, jejímž prostřednictvím bude rekrutovat mladé Američany do svých řad. Vůdci ISIS už pro službu registrovali ochrannou známku. Tik, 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 tok. A nyní dobré zprávy z kultury. Stát se rozhodl kompenzovat pořadatelům ztráty ze zrušených akcí. V případě, že je aktuální situace finančně zasáhla, budou pro ně vytvořena místa ve Vodňanském Kuřeti, v Českém Vejci, v Mafře i v dalších pracovních táborech firmy Agrofert. Ani po uvolnění vládních opatření se Češi do kin stále příliš nehrnou. Hlavním důvodem je fakt, že jako národ raději chodíme na sračky z hospody, než do kina. A na závěr vám ještě řeknu, jak jsem tehdy udělala konkurs do úplně debilních zpráv. No, když tak vzpomínám, musím říct, že to tehdy bylo opravdu s odřenýma kozama. Dobrou noc.
během nouzového stavu kradli především recidivisté. Na druhém místě se umístila Čínská lidová republika. Úplně debilní zprávy, ani mě vám naštěstí nikdo nevezme. Tak vítejte u nich. Dobrý večer. Včerejší nečekaná a devastující exploze v libanonském Bejrutu se podle informací ministerstva zahraničí obešla bez obětí z řad českých občanů. Akorát blance matragy sleknutí prasklo čelo. Bankám se nelíbí nápad Jana Hamáčka, který na ně hodlá uvalit speciální daň. Zástupci bank se prý již nechali slyšet, že za takové nesmysly si vládu opravdu neplatí. Elektronické dálniční známky bude fyzicky distribuovat Česká pošta. Podle odborníků jde o skvělý nápad, jak na dálnicích skoncovat s kolonami. Německá televize začne vysílat novou adaptaci legendárního pana Tau. Gentleman s buřinkou, který plní dětská přání, se dočká politické korektnosti. Pan Tau bude homosexuál tmavé pleti a dětem bude na přání měnit pohlaví. A ještě sport. Věčný souboj fotbalových S vyvrcholil novým vizuálním stylem pražské MHD. Autobusy a tramvaje připadly slávistům. Letenští se po Praze budou připravovat tak, jak jsou zvyklí již řadu let. Plešky. Pěšky. A to je pro dnešek vše. Již zítra vám opět povíme, co se všechno nestalo a nestane. I když tady v Česku, tady se může stát cokoliv. Tak dobrou noc. Do českých rybníků a řek se vracejí ryby. Nikdo je prý nekupuje, než aby se vnucovali, plavou raději dál. Úplně debilní zprávy jsou tu ale i dnes. Dobrý večer. Do Česka přicházejí nové občanské průkazy. Přibudou na nich čipy a otisky prstů nositele. Zároveň zmizí vysokoškolské tituly. To je špatná zpráva pro většinu vysokoškoláků, jejichž titul pozbyde posledního možného uplatnění. Chcete se podívat do zahraničí? Můžete. Tak zní slogan, se kterým v těchto dnech přišla naše vláda. Doporučuje například Sněžku. Odtud je výborně vidět do Polska. Pražská TOP 09 i dnes kritizovala nový vizuální styl pražské MHD. Červeno-šedá kombinace podle předsedy Jiřího Pospíšila není dostatečně moderní. Více by se mu líbily pestrobarevné busy. Svět sportu se podvoluje době koronavirové. Příkladem jde fotbalová asociace. Ta do pravidel zavádí nový prohřešek na úrovni žluté karty. Jde o úmyslné kašlání. Následuje několik dalších změn. Cílené zakopávání, vědomé hajlování a vynucené polikání. Filmování bolesti zubů je povoleno. A na závěr jedno upozornění pro všechny, kdo se o víkendu vydají houbařit. Začnete-li do 2 hodin od požití hub trpět slzením, sliněním, zúžení zornic a silným zrušením, nejste už zase šíleně nadržení, ale snědli jste mochomurku tigrovanou. Není zač. Dobrou noc!